Nový Star Wars Hero Mashers. Vytvoř si své vlastní hrdiny a pomož dobru vyhrát nad temnou stranou síly. Se svými Star Wars Hero Mashers můžeš pomoci zachránit galaxii. Nakombinuj také se Super Hero Mashers. Goblin zdy ničí vše, Venom hned za ním jde, je dobře vyzbrojen a hledají, co uzmou zde. Ale naproti ní stojí tví superhrdinové a o tom to celé je. Pusť se do akce se svými Super Hero Mashers.